Asi sem nevejdu, ty vole, ale zase jsem složený. BOOM! Úplně ty vole, takovýhle pravouhlý souřadnice, ty vole, to je krásný. Hele, lidi, zdravím vás na svém kanále, na kterém teďka budu mluvit o zajímavých věcech. Možná uvidíte i pár nějakých tréninkových záběrů. Ale tentokrát by jsem se spíš rozpovídal na takový téma příběhu, který vyvrcholí, ty jo. takovou jako zajímavou informací, ale vlastně možná něco z toho prozadím i dopředu. Zkrátka, můj současný stav je takovej, že se vcházím do přípravy, která bude celkem dlouhá, a vcházím do ní vlastně s koučem. A ten kouč je Kyro Markopoulos. Hnedka to takhle řeknu z první. Budu se připravovat s Kyrem na závody, na podzimní sezónu hlavně, ale možná absolvuji něco ke konci léta. A teďka vlastně něco, proč k takovýhlemu rozhodnutí vůbec dospělo, co k tomu vedlo, abyste tak nějak jako prostě pochopili moje myšlenky a nešokovalo vás to jenom, ale viděli jste v tom i nějakou jako souvislost. My se s Kyrem známe už asi, dejme tomu, jako 4-5 let, bych řekl, kdy vlastně jeden vedle druhého jsme vyrůstali a vlastně sbírali zkušenosti v jedné posilovně, která se jmenuje RAP Fitness Factory v Modřanech, a Kyro vlastně se tam pohyboval tím, že tam sám trénoval. Tehdy tam vlastně spolupracoval docela dost úzce na různých projektech s Tondou Hodadem a vlastně tam jsme se poznali a vlastně většinu té etapy jsme strávili tam. No a potom se tak jako časy různě měnily a já jsem prostě různě cestoval, byl jsem v Arábii, potom jsem byl zase tady, zase jsem soutěžil, vrátil jsem se z federace, která byla UKBFF, závodil jsem v IBB ještě přes rozpaden federací v Anglii, no a tak dále, prostě různě jsme se vyvíjeli, Kyro si závodil vlastně v těch svých závodech, vlastně v tom muscle modelu, v té federaci vlastně, která je úplně jiná než ta moje. Každý jsme si vlastně hleděli toho svého biznisu, ale já jsem vlastně neustále vnímal to, že Kyro sbírá informace ze zahraničních kanálů, že se Kyro nechává připravovat vlastně zásadně jenom lidma z vnějšího prostoru České republiky, to znamená, nevím, odkud všude ty lidi byli, většinou to byli Američani, ale myslím, že měl nějakýho týpka někde z Jižní Afriky, nebo já nevím, odkud přesně je. A on nasbíral celou řadu opravdu hlubokých znalostí, up to date, jak se říká prostě, od velkých kapacit. Jo? Byl třeba i u Davea Palumba, u Bostina Lloyda a podobně. A to je to, kde to hnutí opravdu dostává takový ty světové obrátky, kde se děje většina těch nejzásadnějších jako událostí ve světě fitness. A tím, že Kyro tyhle ty věci mohl vstřebávat na celkem docela dlouhém horizontu přes mnoho různých lidí a spolupracoval s mnoha dalšíma zajímavýma osobnostma, tak vlastně vygradovala toho kariéra fitnessová a toho jeho know-how do takového bodu, že si řekl, že o tom napíše nějakou knihu. O té knize se zmíním speciálně, protože ta knížka je něco, co bych jako chtěl v tomhletom videu dost vyzdvihnout. Je to i určitý katalyzátor jako mých nějakých rozhodnutí. Když Kyro knihu vydával, tak jsme se domluvili na tom, že budeme i spolupracovat, akorát jsme to ještě nechtěli ohlásit. Já jsem si knížku přečetl, potom jsem k ní dělal i recenzi. Tu recenzi ve zkratce udělám i tady. Jde o to, že Kyrova knížka je takovým souborem určitých okruhů a velmi praktickou jako příručkou pro člověka, jak se orientovat ve všech těch směrech ve fitnessu, ať se jedná o trénink nebo výživu, anebo dokonce prostě i takovou velmi tabuizovanou kategorii, a to jsou zakázané látky. Nepleťte si to, a to zdůrazňuji, protože spousta lidí tu chybu dělá, aniž by si to přečetlo. Není to žádná příručka k tomu, jak sypat, není to žádná příručka k tomu, jak propagovat, dejme tomu, zakázané látky a realizovat doping, jestli chcete-li to takhle nazvat. Je to taková, to je druhá kapitola z těch tří, je to trénink, právě tahle kapitola o těch látkách, a ta třetí je o výživě. Respektive možná ty první a třetí jsem teďka prohodil, to je jedno, ale ta tabuizovaná kapitola, velmi probíraná o těch zakázaných látkách, přináší celou řadu zajímavých pohledů na věc pro laika, který ji nikdy neviděl, a nebo do toho nevidí úplně tak, jako prostě kdyby byl součástí toho fitness prostoru. Nebo dokonce se ho to ani netýká, ale vytváří si na to nějaký názory.
A Kiro tam vlastně zvažuje pro a proti, nezastává se ani jednoho nebo druhého proudu, ale je pro informovanost. Takže Kiro nám to krásně naservíruje a spousta lidí to bohužel nepochopí a vnímá to jako nějaký propagování braní zakázaných látek. Vůbec tomu tak není, klade tam extrémní důležitost na zdraví. A když už někdo jakoby s tím takhle zachází, tak vlastně i jakým způsobem může to zdraví udržovat prostě v nějaký rovnováze, co nejlepší, a aby člověk zůstal zdravý. Tohle to je prostě to hlavní poselství a je to takovou jakoby srozumitelnou formou pro většinu lidí, taková osvěta, která je velmi užitečná a vlastně tady chyběla. A je to vlastně po tom, co Kiro dozrál do tohoto bodu, toho pozbírání všeho toho know-how, jak už jsem povídal. A mě ta kniha jako natolik zaujala, vlastně začal jsem reflektovat všechny svoje vlastní zkušenosti s Kirem z minulosti. Několikrát prostě mi nabízel obrovskou pomoc, i když vůbec nemusel, ani jsem si o ní neříkal. Vždycky mi byl nablízku, vždycky viděl, jak to dělám, vždycky mi byl někde jako prostě v okolí, dal mi nějaký názor a podobně. Já jsem ho vnímal jako online kouče, hleděl jsem si svýho, on si hleděl svýho, ale pokaždé jsme věděli, co ten druhý dělá. No a tadyhle tou knihou vlastně vygradovalo to moje přesvědčení o tom, že Kiro má opravdu nazbíráno jakoby opravdový velký množství informací, který uplatňuje i na klientech a já jsem vlastně někoho hledal a Kiro mě dokonce přesvědčoval, myslím kouče, o tom, abych si našel taky nějakýho třeba zahraničního online kouče a tak podobně. A mě potom napadlo, že vlastně Kiro sám je takovýhle člověk. A proč to vlastně neskusit s ním? Proč jako zkoušet někoho jiného, který by se na mě musel naučit a teprve potom bychom mohli realizovat něco víc do hloubky? Kiro mě velmi dobře zná, navíc mi přeje, navíc má všechno tohleto jakoby know-how a teďka má vlastně k dispozici jakoby i mě jako svůj nástroj. Já se mu vkládám vlastně do péče s tím, že i chci demonstrovat jeho know-how na sobě, aby jsme ukázali, jakým způsobem se můžeme posunout, kam až se můžeme posunout a podobně. Nešťastným dílem osudu jsem se během toho i zranil, to znamená, u dřepu jsem si tady poškodil holenní sval a mám tam nějaký nefunkční nerv, nemůžu takhle zdvihat jako nohou v nártu. Bohužel prostě musím jet nohy, dneska je pojedeme, budou z toho nějaký záběry. Musím prostě se snažit z toho postupně dostávat pryč. Schodil jsem před Vánocem a vlastně, když se mi to stalo těsně na Zlatou neděli 22., schodil jsem asi 10 kilo prostě během týdne nebo 10 dnů. A opravdu jako tohle to mě trošičku udělalo takový jako zářez a velmi mě to zbrzdilo. V současné době se z toho dostávám zpátky, trénuju lidi, jsem v plném režimu a vlastně jsem vstoupil i do přípravy. V současnou chvíli jsem asi 2,5 týdne v dlouhodobém horizontu přípravy, který právě bude vrcholit někde na podzim, pravděpodobně asi největší soutěž, kterou budu absolvovat, bude Arnold Classic. A pokud bych se třeba na nějakém ze závodů na podzim třeba nominoval na mistrovství světa profesionálů, což je v IFBB Elite Pro divizi, tak by jsem soutěžil i tam a to by tehdy byla asi ta nejhlavnější soutěž. Ale to se člověk musí kvalifikovat. Chystám to na Arnolda plus nějaký závody kolem. Budu neustále monitorovat tady ten náš proces. V současné době jsem v takovém jako rozletu, abych se vůbec vrátil tam, kde jsem byl těsně předtím, než se mi stalo zranění. Ale všechny tyhle ty události mě opravdu naplňují optimismem. Kirovi maximálně věřím, velmi dobře se mi věnuje. On se věnuje spoustě lidem a na velmi dobrý úrovni. Zjistil jsem, jako, že to je daleko možná efektivnější než prostě jiný formy spolupráce, co bych si dokázal představit. Velmi mi to vyhovuje. Dodržuju prostě to, co on mi říká, jsem připravený dodržovat všechno ostatní, co přijde a rozhodně věřím, že můj progres v poslední době bude největší za poslední dlouhou dobu. Akorát se musím dostat úplně maximálně z toho zranění, už je to na dobré cestě, myslím si, že se s tím dá ledacos odcvičit a já se zlepšuju dál. Takže důležitá věc, poprvé například dodržuju objem podle jídelníčku, dodržuju opravdu velké množství jídla, jsem striktní relativně, ono ani nic moc jiného jíst nejde, já se sotva snažím ujíst maximum, prostě co to jenom jde. Tak, jak mi to napsal, dává mi to docela velký kouř, ale pracuji na sobě,
a skutečně nabírám i přesto, že jsem se teprve vlastně jako sotva vrátil zpátky, takže doufám, že uvidíte dobrý výsledky, možná, že uvidíte i nějaký slušný výkony postupem času, to všechno bude přicházet. Navíc pro vás budeme asi monitorovat ten postup, takže v tomto okamžiku, kdy mě vidíte teďka, to je víceméně vstupní stav a teďka se bude odvíjet všechno dál. Závěrem bych vám možná ještě jednou řekl, že bude to zajímavá cesta a je hodná sledování. Já opravdu slibuju, že do toho dám jako svoje maximum, aby to stálo za to a aby i vy jste měli super materiál. Máme k dispozici teďka jako výborného kameramana a člověka, co zpracovává to video, takže myslím si, že i tohle to tomu velmi přispěje, nebude to nějaká moje mini produkce, prostě špatně technická, špatně sestříhaná, se špatným zvukem, ale bude to profi. A já doufám, že z toho chytnete inspiraci, já sám jsem motivovaný dost, takže doufám, že vás nainspiruju na plný koule. Tak a mějte se, těšte se na další video a přečte si Kirovu knížku, stojí za to. Jmenuje se to Fitness víc než dřina. Boom!